Drazí přátelé, připravil jsem pro vás za úžasné pomoci svých bratrů speciální novoroční sestřih. Nejprve mi ale dovolte drobný vtípek. Bratři Legnerovi a jejich tým měli zajištěnou podporu v každé nebezpečné situaci podle zásad bezpečnosti. V některých případech byly situace připraveny tak, aby mohli demonstrovat metody na přežití. Vždy požádejte o radu profesionály, než se vydáte do nebezpečného prostředí. Dnešní den mnoho lidí hodnotí, co jim přinesl uplynulý rok. Dávají si různá předsevzetí a podobně. Mnoho lidí vám naopak řekne, že je to blbost. Také jsem k tomu měl svého času odpor, ale občasná reflexe je nezbytná. Tak proč ne třeba dnes? V poslední době mě zaujal televizní pořad Boj o přežití s Bearem Grylsem v hlavní roli. Boj o přežití. Poslední 3 dny je nad nulou, dneska je 8 stupňů. Předtím mrzlo a byl sníh. Nikdy jsem netušil, že to řeknu, ale opravdu mě mrzí, že už roztál. Bear má v tomto pořadu vždy za úkol strávit týden v extrémních podmínkách, pouze s láhví na vodu a nožem. Díky tomuto pořadu si dnes více vážím těch neobyčejných věcí, které považujeme za samozřejmé. Čisté ručníky, balené kuře, pevná střecha domu a nebo vztahy s blízkými. Nebudu vám říkat, co všechno jsem pochopil a co jsem se naučil. Aby mě viděl. Ani se nebudu zpovídat ze svých chyb. Určitě by Dokonce řekl, vám ani neřeknu, jak si představuji budoucnost. Řeknu vám ale, co prožívám právě teď. Život je zábavný. Docela často se mi stává, že lidi okolo mě znejistí, když uslyší, že studuji psychologii. Mýval jsem ve zvyku ujišťovat všechny o tom, že se mýlí, že psychologové nejsou všichni stejní, že studuji teprve krátce a podobně. Ono je těžké bavit se s člověkem, o kterém si myslíte, že vám vidí až do žaludku. A nejlépe, když do toho žaludku vidí víc než vy sami. Smutná představa. A kdo vám řekne, že to je iluze? Že je to historický přežitek? V první polovině 20. století každému vašemu slovu, každému sebenepatrnějšímu pohybu, nebo třeba jen cuknutí v koutku oka, přisoudili takové významy, které se vám vůbec nelíbily. A to proto, že to byly většinou bláboli. A nebo také proto, že každý náznak nesouhlasu považovali tehdejší psychologové za popírání odhalené skutečnosti. To ale psychologie není. Ne, ještě jednou, to není psychologie a nikdy nebyla. Já vám teď ukážu, co naopak psychologie je, abyste se jí už nikdy nemuseli bát. Pokud chcete dělat psychologa, musíte nejprve poznat sami sebe. To je alfa i omega. Sebe poznáte nejlépe prostřednictvím testování svých hranic. Ty jsou všude tam, kde se vám něco nedaří, ať už ve vztazích, v plánech nebo třeba ve zdraví. Když na tyto hranice narazíte, můžete je měnit, pokud se vám takhle nelíbí. Tomu se říká sebeřízení. Naše hranice jsou nejen vztahové nebo psychické, ale také fyzikálního charakteru. Fyzická pohoda je naprosto klíčovou pro pohodu duševní. Zeptejte se postižených. Zjistíte, jak moc se jí musí věnovat, aby si zachovali zdravý rozum. Potom, když už pochopíte, co chcete od života vy sami, a když zatím jdete, můžete pochopit, co chtějí ostatní lidé. Úplně nejlepší je chodit přitom do práce, do školy, zkrátka mezi lidi. Běžné každodenní situace vás naučí všemu, co potřebujete. Stačí oslovovat lidi jménem, dívat se jim do očí, když s nimi mluvíte, nebo se usmát i ve chvíli, kdybyste vůbec nemuseli. Tehdy, když se naučíte přistupovat k lidem stylem mluv, zajímáš mě, tehdy se vám otevírá cesta do jejich srdcí. Ostatní přijde samo. To je vše. Pokud se chcete opravdu něco dozvědět o psychologii, doporučuji vám knihu Marka Hermana s názvem Najděte si svého Marťana. Musím si trošku zaběhat, abych rozproudil krev.
Baráky. A teď malé shrnutí na závěr. Psychologie je normální profese a současně aktivní přístup k životu. Když se na mě podíváte, měli byste vidět muže, který přišel bojovat. A třeba takové hory jsou vhodným a respektování hodným soupeře. Říká se, že když vezmete přítele na skálu, poznáte, za co váš vztah stojí. Hrozně rád jezdím s dětskama na letní tábory. Stojí to za to. Na rozdíl od toho, jak často žijeme oddělené životy a vídáme se jen u večeře. Nebo ani to ne. Jsme šťastní? Přitom stačí jen málo. Dřív to bylo z tohoto pohledu lehčí. Žili jsme na statcích, kde celá rodina musela denně společně pracovat, aby přežila. Děti viděly pracovat své rodiče a na práci se mohly brzy aktivně podílet, přestože se do ní prolínala hra. V dobách, kdy nebyly počítače, měli lidé mnohem ideálnější podmínky pro plnohodnotný život než my dnes. Naše technika a vymoženost nás ovládly. Je to Matrix, v němž často hrajeme otroky. Ale nebojte, i my můžeme být šťastní. Ale musíme vstát a něco pro to udělat. Ne za rok, ne zítra, ještě dnes. Procházka v přírodě je ten pravý začátek. Vypněte ten krám na stole a vydejte se na cestu. Já jdu. Rozhodl jsem se tak. A vás zvu, abyste šli se mnou. Přeji vám šťastně prožitý a nalezený rok 2010. Amen. No nic, tak jdeme dál.